Ahoj, vítejte u dalšího dílu Gerbes Games ze hry Grand Theft Auto. Minule jsme skončili vlastně s plněním, nebo ne, no, měli jsme tam faily samozřejmě, to je jasný, ale dodělali jsme vlastně ty první 4 telefony, co byly na začátku. Máme tady další 4, takže vezmeme to hned takhle z kraje. Pretty Boy, v Sailor Wars. Tak jo, mám někam jako, že mi teda zase zadej nějaký job. Každopádně, kdybych našel propustku z vězení, byl bych hrozně šťastný. Propustka z vězení by mě jako hodně vyklidnila. No, že tu bych musel najít... policajti. OK, počkej. Tady něco dostaneme. Propustka z vězení to nebyla. My talents with the deal, I trust him though. Take my car, zjistit co chce. OK. Stejně by jsem radši měl propustku z vězení. Čekej. OK. OK. Stejně bych chtěl propustku z vězení. Propustka z vězení, dívejte. Pojď. Kulomet. Škoda no, škoda. Mohlo to vyjít, mohlo. Počkej, počkej, aha, moment. Prostě. Tady bude nějaká přesilka. Nevím, jestli je lepší kulomet nebo waste him. No jasně, už je to tady. Tak. Nice. 2,5 milionu, nice. Ale já nemám auto. Oh, to není dobrý. Nic, budeme bojovat. Raketomet radši nech. A už taky breptám. A není tady někde nějaká bedna? Vždycky bývají tady to. Že tady někde bude... Hele, bedna. Pojď sem. K ní se prostřílim. Hodně pěkně. Ty jo, počkej. Time. Hele, tam byla bedna, bylo už něco dobrýho. Tam byla propustka z vězení samozřejmě, to je úplně jasný. Když ji nemůžu vzít, tak mi to tam samozřejmě dá. Ty jo, počkej, kámo. Ty okay, no, to ne... Nesmím se nechat zavřít, ale... Radši smrt v této chvíli. Hlavně nevím, co je mým cílem, jako... Třeba tady vzít police bribe. Machine gun. Ty jo, ale už jdou, oni jdou po mně tři, tak to ne. To musíme tady. Rocket launcher. Pistole. Nic, to tady jako nesmím dělat chybu prostě, jo. Police bribe. Jakou střelá vesta, ok. Police bribe. Jakou střelá vesta.
Já kašlu na tu misi, jako. Já chci přežít. Kašlu na misi, kašlu na ní. Vůbec mě nezajímá, tyjo. Vůbec. Ať si klidně uteče za 15 vteřin, je mi to úplně jedno. Beru si taxík. Nezájem prostě, fakt nezájem. Teď to prostě... Tyjo, co to tady je? Vůbec mě nevadí, že... Ne, to ne! No, zabásli mě, přišel jsem o násobič. Takže přesně to, co jsem nechtěl prostě, aby se stalo, tak se samozřejmě stalo. Tyjo, no. Prostě jsem měl násobič 11, že jo? To už byla prostě jedna misa, byl by klid. Takhle se s tím budu mrcasit. Ještě. No nic, no tak to je prostě samozřejmě fail obrovský. To je samozřejmě obrovský fail a prostě jsem to nezvlád. Ale pokročili jsme, pokročili jsme. Mám 20 pistolí, to je ideální začátek do příští mise. Takže pro dnešek se s váma loučím. Nedařilo se mi sice, ale o to bylo možná vtipnější. Takže mějte se hezky a příště ahoj.